Má teď 14 let a dělá sportovní gymnastiku, dělá ji už docela, řekněme, vrcholově. Na ortopedii nám paní doktorka řekla, že kolena, všechno je v pořádku, vázy, šlachy naprosto skvělé, že k ní chodí gymnastky, které tyto klouby mají opravdu poškozené. Jeden z důvodů, proč to je, tak je díky tomu, že má ječmen a chlorelu v těchto megadávkách, že to nejí v nějakých malých, v těchto velikých. A co nám teda zjistila, tak byly ty růstové bolesti. Jo, takže to mají ty děti normálně, takže jsem si tak jako... Ona má takovej dobrozvyk, že každý večer si umíchá takový 2 deci chlorely a tam si nasype 4 polévkové lžíce chlorely. Taková mňamka. A každopádně ona říká, že potřebuje ty proteiny a že potřebuje sílu a svaly. A ráno si dává zase 4 polévkové lžice ječmene na energii a občas si to i promíchá dohromady, občas si to dává i mezi tréninky, třeba po obědě nebo před tréninkem. Jsem přesvědčená, že když to teďka jí, tak i když bude starší, tak bude mít kolena všechno v pořádku.